Ahoj, mám pro vás další cvik pro těhotné. Tentokrát to bude široký dřep s gymnastickým míčem. Můžeme ale taky použít overbal, ale to můžeme jít úplně bez funkce. Nohy jsou ze široka, špičky směřují mírně do strany. A teďka znovu držíme gymnastický míč a jdeme dolů. Pánev tlačíme dozadu a pokládáme míč na zem. Nahoru se vytahujeme a míč směřuje ke stropu. Zapojujeme nejen zadek a stehna, ale zároveň horní polovinu těla. A nezapomínáme na plynulé dýchání. Dolů je nádech a nahoru výdech. Dech nezadržujeme.